Hanko. Zprzemí moje panenko. Tak jestli osmkrát vyskočíme na ty tvoje narození. No? Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Osmkrát jsme si vyskočili. Tak doufám, ty budeš zdravá a silná. Leon ti tady připravil botičky, aby si s náma mohla chodit na ty dobrodružné cestičky. Du. Ahoj. Sláme ti pusinku. Těšíme se na tebe. Tidy, ohřejeme si pacinky, jo? Ohřejeme si pacinky, botičky. Tak jo, Hanko. Tak, velkou, ahoj.